Dobrý den, vážení přátelé, jsem Lord Paulus a v zimních měsících vám nabízím slíbené video z mé lodi, které jsem pořídil na, řekněme, svém ostrově. Možná poznáte, který ostrov to je ve skutečnosti. Tak tohle je východ slunce a teď se pojďme podívat na nějaký výběr lodi. Samozřejmě loď by to měla být bytelná, aby nás provezla v okolí tohohle ostrova. Takže nabízí se sáhnout buď po nějaké takové klasické lodičce, tady v té ohrádce jich je poměrně hodně, anebo po nějaké lepší jachtě, tady v tom větším přístavu. Takže ať bychom vybrali cokoliv, už jsme na moři. A jak vidíte, moře je krásné, na obzoru se občas objeví nějaká plachetnice nebo jachta a poplujeme dál. Tady jsem si všiml na pobřeží, že tohle by mohla být terakotová vinice a třeba tohle by mohlo být i lordovo sídlo, neboli moje chata. Ovšem, jak uvidíte, je tady celkem zájem i podívat se na moje sídla z výšky a zároveň z moře. Pojedeme dál. To pobřeží je místy poněkud nehostinné, jak vidíte, takže tady zrovna by to možná bylo dobré na opalování, ale nic moc. Ovšem tohle jsou celkem zajímavé útvary, které cestou můžeme potkat, kdy moře tedy erozní činností vytvořilo tohle. Vidíte, že to je poměrně značný masiv takhle vyžraného pobřeží, pokud to tak mohu říct. A nakonec si dáme trošku závod, takže tuhle plachetnici celkem snadno předjede loď Lorda Pauluse. Vidíte, že máme docela slušnou rychlost. Ovšem na druhou stranu je potřeba říct, že jsou tady i rychlejší lodě než loď Lorda Pauluse a některé z nich mě zcela a naprosto bezostyšně trhnou, jako tahle. No jo, za trupsy, no. Tak, to bude asi všechno z téhle krátké projížďky podél pobřeží ostrova Lorda Pauluse. Schválně napište do komentářů, jestli jste poznali, který ostrov to ve skutečnosti je. No a doufám, že vám tohle video udělalo radost v zimním čase. Loučí se Lord Paulus, mějte se pěkně a díky za like k tomuhle videu.